před zápasem s Táborskem, budeme to muset trošku probudit, takže jak to bude vypadat tenhle zápas? Tak těžký říct, ale máme anglický týden, takže určitě pro nás ty výsledky nebyly dobrý. Ale já to třeba měl rád, že hned za tři dny se hraje a mohl jsem třeba odčinit to, co se stalo před třemi dny, takže já to beru pozitivně, je to pro nás zase zkouška, Táborsko slušný tým, ale jak jsme se každý týden říkali, pro nás nebo vůbec každý zápas tady v té lize je těžký, takže já čekám jenom od hráčů trošku jiný přístup, určitě nějaký změny budou, jak kvůli silám, tak kvůli výkonnosti a uvidíme, určitě se budeme poprat o tři body. Určitě muselo se něco dít i na tréninku, co jste si třeba řekli a jak to vypadalo ty tréninky? No ne, tak hlavně nejdůležitější, jsme si řekli, že budeme pracovat na hlavách, takže jakoby to tělo nepůjde ti, když ti nepůjde hlava a prostě za mě nás sráželi zbytečný, třeba tenhle ten zápas individuální chyby, ale ono je nakonec úplně jedno, co to je, ale každý detail prostě by nás měl dostávat spíš se semknout a dostávat nás nahoru a ne dolů, takže pracujeme na hlavách a doufám, že to už zítra bude vidět. Ten zápas se Spartou se dá takhle rychle asi zapomenout, díky tomu, že hrajeme hned, je to tak? Je to tak. Hlava je zaměřená jinam. Je to tak, už ve čtvrtek jsme vlastně, říkám, jenom 10-20 minut si řekli něco ke Spartě a rovnou jsme se bavili o Táborsku, co nás bude čekat, takže jsme čistili hlavně a dneska jsme si udělali takový lehčí trénink, ale s intenzitou. A říkám, já očekávám od některých hráčů víc, ale říkám, jako ten výsledek úplně se Spartou nebyl jako pro mě určující, protože ten konec už to tak bývá, že když to trošku odevřeš nebo chceš honit nějaké utkání, ale byly tam určitě pasáže, kdy jsme byli lepší, jak v prvním poločase, tak v druhém. Akorát říkám, neměly by nás technické věci nebo prostě nějaká chyba by nás neměla tolik srážet. Měli bychom věřit tomu, co děláme. A jako většinou mi to tak právě přijde. Takže říkám, jenom to nastavit tak, aby jsme věřili všichni každý den a nehodnocovali naši práci. Zápas s Táborskem bude určitě těžký, protože Táborsko se prezentoval v posledních zápasech jako výborně. A navíc budou mít motivaci na to vrátit tu naši výhru, kterou jsme na podzim tam vydolovali. Takže jak tohle cítíš ještě? Tak říkám, Táborsko třetí místo v tabulce, ta motivace je daná sama. Jo? V jakém rozpoložení jsou oni, tak nakonec mě tolik nezajímá, protože já furt věřím svýmu týmu. A ano, mají nám co vracet, ale jeli jsme na Duklu a vyhráli jsme na Dukle, tak proč jsme nemohli vyhrát s Táborskem? Já tomu věřím absolutně a pevně a říkám, a když kluci podají výkon, na který jsem zvyklý a který vidím každý den v tréninku, tak bude dobře. My se na to budeme těšit a samozřejmě pozveme na to fanoušky. Navzdory tomu počasí, který panuje a zítra bude panovat asi podobný. Jako v ruském filmu, no, ale já jsem tady na to zvyklý teda. No, přesně tak, Příbram jedno z nejvyšších položených fotbalových měst tak. V nejvyšších ligách, takže budeme na to zvědaví, zveme lidi a těšíme se na zápas. Děkujeme.